Vítejte u dalšího videa. Už další dobu tady nebyla žádná soutěž, takže si uděláme soutěže rovnou dvě. Ta první soutěž bude opravdu velice jednoduchá. Její výherce si odnese tento balíček černých karet NOK. Jsou to takové minimalistické karty, už je asi znáte. Druhá soutěž se bude vztahovat k mému obchodu magicword.cz. Výherce té druhé soutěže si bude moci vybrat jakýkoliv balíček, který bude skladem z obchodu magicword.cz. Obě dvě tyto soutěže budou probíhat ode dneška, to znamená od 1.12. až do 14.12. a potom udělám vyhlášení vítězů ve videu, které mám v plánu udělat tak 16.12., abych měl zhruba tak ten den čas na to, abych všechno zpracoval, abych to video natočil a tak dále. Všechny informace k soutěži budou uvedené na webu partytriky.cz/soutěž. Já to tady samozřejmě trošičku zhrnu, ale předpokládám, že určitě na něco zapomenu, takže tam budou uvedené všechny informace. Teďka už se ale pojďme přiblížit, v čem dané soutěže budou spočívat. Pokud se chcete zapojit do soutěže o tento balíček karet NOK, přejděte na facebookovou stránku webu partytriky.cz na odkaze hnedka pod videem. Dejte této facebookové stránce like. Dále pak najděte tento příspěvek a dejte mu také like a dále pak tento příspěvek okomentujte. Jeden náhodně vybraný komentující si následně odnese tento balíček černých karet NOK. Obsah toho komentáře nechám na vás, výherce bude vybraný zkrátka zcela náhodně, takže nezáleží moc na tom, co tam napíšete, můžete tam napsat třeba, co si přejete ke stromečku nebo něco podobného, ale to je skutečně na vás. Takže toto je první soutěž o balíček karet NOK. Výherce druhé soutěže si bude moci vybrat jakýkoliv balíček z nabídky obchodu magicword.cz, který bude samozřejmě skladem s jednou jedinou výjimkou, a to jsou tyto karty Run Bankroll Edition, což je velice vzácný balíček, já mám jenom jeden kus, takže toto bude jenom jedna jediná výjimka, jinak skutečně si bude moci vybrat cokoliv. Do této soutěže bude zařazen každý, kdo si v období od 1. do 14.12. něco v tom obchodě magicword.cz zakoupí, takže to bude potom automatické, ta jeho objednávka, to jeho číslo objednávky přejde automaticky do slosování. To si potom ukážeme v tom videu 16.12. No a pokud vaše objednávka bude vylosována, tak, jak jsem říkal, si budete moci vybrat nějaký další balíček dle vašeho výběru. Takže to by byly soutěže, doufám, že se zapojíte. Díky za pozornost, uvidíme se zase někdy příště.